Ahoj a vítejte na mém kanálu Miloš z Liberce. Dnes si v rámci našeho cyklu Poznej Liberec ukážeme, jak se dostat na kole, na koloběžce, na motorce anebo v autě na naši hlavní libereckou dominantu na Ještěd. Vyjeli jsme od brány Borců. Tato symbolická brána vítá příchozí při vstupu do sportovního areálu Ještěd. Jejím autorem je Laco Sorokáč. Naše výprava začíná v Liberci na konečné zastávce tramvaje číslo 3, zvané Horní Hanychov, a zastávka je bezbariérová. Míříme vzhůru po ulici Ještědská a po levé straně jsme mohli vidět centrální parkoviště P1 ski areál Ještěd. Za tímto parkovištěm se nalézá ski areál Ještěd, lyžařská škola, bike park či lanová dráha Skalka. Celá cesta, která nás dnes čeká, měří od zastávky Horní Hanychov až po Ještěd 6,5 kilometrů. Vybrali jsme delší trasu, která se line hezky po vrstevnicích, a tak nikde není žádné extrémní stoupání a ani terén a cesta je ze všech cest na Ještěd nejméně fyzicky náročná. Vpravo jste si mohli všimnout aktuálně uzavřeného parkoviště 2 ski areál Ještěd a blížíme se k parkovišti pod lanovkou. Na trase 6,5 km nastoupáme celkem 490 výškových metrů, ale nebojte se, díky délce trasy je celé stoupání přirozené a pozvolné. Což je sice vykoupeno délkou trasy, za to ji zvládne ujít či vjet téměř každý, i třeba maminka s kočárkem. Kolem parkoviště pod lanovkou protéká Slunný potok do menší vodní nádrže pod parkovištěm. Jedeme dál po silnici 2784 směrem k bývalé sáňkařské dráze. Část cesty na mapě naleznete také jako cyklostezku 3007 Hřebenovka. Ale tam odbočíme až mnohem dál, zhruba v polovině naší cesty. Na tuto cestu se také můžete dostat z Liberce ulicí zvanou Bucharce. Ta vede kolmo k vrstevnicím a tak má poměrně strmé stoupání. Na tomto záznamu naleznete celou trasu, abyste si mohli udělat ucelenou představu z každého metru, kde vás co bude čekat a na co se můžete těšit. Vystřižené okamžiky jsou nejčastěji kvůli dopravním situacím nebo vyhýbání se ostatním turistům. Vše by ale na sebe mělo plynule navazovat a neměli byste tak ztratit ani kousek ze zachycené cesty.
Celou cestu je od nás Ještěd vzdušnou čarou do 3 kilometrů a několikrát jej na záběrech zahlédneme. Nalézáme zde první lepší výhled na Liberec z mnoha výhledů, které nás dnes čekají. Aby video mělo i další přidanou hodnotu, jeho součástí je i detailní povídání o Ještědu a všem, co cestou potkáme. Většinu cesty projíždíme lesem a ačkoliv je vzduch s každým metrem řidčí, můžeme ji cítit jako nádherný, svěží, čerstvý, vonící lesem, který jen sem tam krátce naruší projíždějící auto nebo motorka. Zajímavé také je, že cestou překročíme 15. poledník, což je pomyslná čára táhnoucí se od severního k jižnímu pólu, kde sluneční čas odpovídá středoevropskému času. Ještěd se nachází v nadmořské výšce 1012 metrů. Ještěd je hora, na které se nalézá vysílač Ještěd a v něm je hotel Ještěd, restaurace Ještěd a rozhledna Ještěd. Takže označení jdu na Ještěd nebo jdu do Ještědu není zdaleka jednoznačné a můžete tím myslet stejně tak restauraci, jako třeba hotel nebo jen vrchol hory u vysílače. Hora Ještěd je nejvyšší vrchol Ještědsko-Kozákovského hřbetu a sousedí s Lužickými horami a Jizerskými horami. Celá cesta, kterou jsme si zvolili, je asfaltová a hezky hladká, bez větších západ či poškození. Riziko defektu kola je tak minimální a vidíte, že ani s kamerou to moc netřese a obraz je hezky plynulý. V širší oblasti nalezneme několik studánek, pramenů, potoků, skalních útvarů, turistických tras, lyžařských sjezdovek i třeba terénní sjezdy pro cyklisty, takzvané traily. Kolem Ještědu byste se určitě měli držet vyznačených tras. Jste v horách a místy je zde velice strmý a nebezpečný terén. Většina území bývá dobře pokryta telefonním signálem, ale naleznete zde i hluchá místa, odkud se případné pomoci nedovoláte. Naštěstí zde máme horskou službu Ještěd, odkud k vám vyrazí pomoc kdykoliv budete potřebovat.
Na Ještědu se konala a koná celá řada akcí, jízdy veteránů, závody na kolech, sportovní dny, dny dětí, drakiáda či akce spojené s běžkami a lyžemi. Tady to zkrátka žije a udělat si sem výlet jednoduše stojí za to. Jako zdroje musím uvést českou verzi serveru Wikipedia, mapy od společnosti Google a mapy od společnosti Seznam.cz. Tu nádheru, kterou zde zažijete, lze jen velmi těžko přinést k vám skrze video a nějakým způsobem ji interpretovat. Naší další zastávkou je parkoviště Výpřež, které má dostatečnou kapacitu i pro zaparkování výletního autobusu. Jsme 769 metrů nad mořem, v polovině naší cesty a můžeme se občerstvit a koupit drobné suvenýry. Nalézá se zde i autobusová zastávka Horní Hanychov na Výpřeži. Ačkoliv je léto, zde se již citelně ochladilo oproti začátku trasy a teploměr zde klesl o několik stupňů Celsia. Pokud se vypravíte na Ještěd mimo letní měsíce, určitě si se sebou vezměte jednu teplou vrstvu oblečení navíc. Nejen, že nahoře mnohem více fouká, ale i teplotní rozdíly mohou být značné.
Průměrná teplota na Ještědu je v lednu -4 stupně Celsia a v červenci 16 stupňů Celsia. Zajímavostí je, že na vrcholu hory Ještěd se drží sníh mezi 100 až 120 dny v roce. A dokud je na Ještědu sníh, v Liberci bývá stále chladno, ačkoliv jinde v České republice je již třeba několik týdnů příjemné jaro s jarními teplotami. Pojďme si povědět něco málo o vysílači Ještěd. Ten byl postaven mezi lety 1966 až 1973 a byl navržen architektem Karlem Hubáčkem. Na návrhu se ale podílela celá řada statiků, designérů interiéru i exteriéru a zapojilo se do něho mnoho kapacit z ČVUT i ze zdejší Technické univerzity Liberec. Svým tvarem se jedná o rotační hyperboloid o výšce 100 metrů a kruhové základně s průměrem 33 metrů. Při stavbě bylo použito mnoho přelomových technologií a nových patentů, zajišťujících třeba stabilitu budovy či tlumení vibrací stavby, které byly následně využity i v dalších výškových budovách v České republice. V tomto videu se nebudeme blíže zabývat ani hotelem a ani restaurací Ještěd, protože hlavním cílem tohoto videa je ukázat vám, jak se jako turisté můžete dostat na vrchol nejpohodovější cestou ze všech a co vás na této cestě čeká a jak vypadá. Ještěd je od roku 1998 kulturní památkou, od roku 2006 národní kulturní památkou a od roku 2007 je v indikativním seznamu kulturních statků České republiky. Ještěd je 11. nejvyšším bodem v České republice. Při dobrém počasí je vidět i Žižkovský vysílač v Praze. V dnešním videu ale tak dobré počasí na takto dlouhé výlety nemáme. Za to jednoduše dohlédneme až do Německa či do Polska. Radnice jsou od Ještědu pouhých 30 kilometrů. Před vybudováním vysílače stával na stejném místě dřevěný hotel z 19. století, který v 60. letech 20. století shořel.
Blížíme se k bodu, kde bychom obyčejně míjeli trasu lanové dráhy. Lanová dráha je nicméně aktuálně z důvodu rekonstrukce mimo provoz. Místo lanové dráhy zde jezdí přes léto speciální autobusová linka až k parkovišti Ještědka. Nyní jsme dorazili na parkoviště Ještědka. To se nachází již jen kousíček, několik set metrů od vrcholu Ještědu a je tedy těsně u cíle naší cesty. V zimních měsících se sem vůbec není snadné dostat a cestu na vrchol zde řídí kvůli úzké cestě kyvadlový semafor. Nalezneme zde zastávku autobusu Světlá pod Ještědem, Ještědka. Natáčíme o víkendu a turistický ruch je zde v posledním úseku cesty v plném proudu. Nahoře je jen velmi málo parkovacích míst, takže většina turistů jde tento úsek od poslední autobusové zastávky a posledního parkoviště pod vrcholem pěšky.
U vysílače ještět můžeme také nalézt rohanský kámen, který značil hranici mezi panstvím rodu Rohanů a klan Galosů od roku 1838. Na vrcholu hory dále naleznete bronzovou sochu od Jaroslava Rohony, zvanou Dítě z Marsu. Byla zde umístěna v roce 2010, ačkoliv vytvořena byla již v roce 2003. Nesmí zde chybět ani posezení ještět s občerstvením rohanka a s krásným výhledem. Těsně pod vrcholem u konečné stanice lanové dráhy nalezneme vyhlídkovou plošinu včetně dalekohledu a nádherného výhledu na celý Liberec. Tento pohled je v noci při dobré viditelnosti na tisíce světel Liberce nezapomenutelný. Přes den můžeme lehce nalézt známá místa Liberce, jako je třeba Liberecká radnice, kostel svatého Antonína Velikého, sídliště hokejka, komín u starých pekáren a další liberecká známá místa. Často se zde stává, že se ještě dotýká mraků, nebo je dokonce nad mraky. Pak si sice připadáte jak na obláčku, ale pod ještědem nevidíte z krajiny nic. Okouzlující jsou zde i západy a východy slunce. Pevně věřím, že vám video pomohlo s cestou na ještěd i s načerpáním informací o této liberecké ikoně. Dejte prosím like, odběr a sdílejte toto video, ať může být prospěšné pro co nejširší okruh lidí. Čau a budu se těšit někdy příště.